We are banned from PUBG! For abuse. I don't know what that means, because I don't talk in game. So. We are wrecking the car! Oh my god. Sammy, you are wrecking the car! We are wrecking the car! Alright, we gotta loot some. M4. Looks like you've got an M4. The M4 is an assault carbine favored by the US SOCOM. They'll never find me here. Pátek mi dali unban, no. Je to fajn s vámi zase mluvit, hele. Taky určitě rádi vidíte můj ksicht, že jo. Nebo teďka Gelomero Artix, podívej se na to dělej. Dodržujte doporučené dávkování všeho, vždycky. To je úžasný. Jak je rozdíl v tom čempu a td? Tohle je to, energie. A čemp jsou vitamíny. Nenabustí to energii, ale vitamínky ti to dává. Donc voilà, ça comme ça, avec Madmonq, j'ai la pêche, et quand vous ouvrez... Alors apparemment, il y a écrit un truc derrière, je ne peux pas lire. Il y a écrit, nous avons briefé Shaunz, et après, je ne peux pas le lire. Donc je sais pas ce que t'as foutu, mais... J'aurais dû te demander. Tam musí kámo něco být, ne? Co jsem nesnul? Jasně no, musí tam něco být, že jo? On to dělá pro content, přece nevěří, že je fakt tak špatný. Hele, to je první stádium sledování checklouda. Tadyhle to koupování tam je ze začátku. To je takových těch 5 stupňů vyrovnávání se žalem nebo se ztrátou v životě. No tak to samý je checkloud. Nejdřív je popírání, jo, a pak to pokračuje. Já mám kurva ty náboje. Počkej, já jsem vlastně dostal balíčky od Madmonqu. Jo, dostal jsem další 2 nový balení. A už to tady máme! Tomu jejich speciálnímu klubu, elitnímu. Teďka dostáváte takovýhle pokémoní odznaky. Na mě to působí jak prostě gym odznaky. Ty od nás totiž dostali za každý 3., 6., 9. a 12. měsíc. Takže já už to mám všechno naraz, takže heč, to nemáte. Greetings, I have to say that I found a new function of Madmonq. More than 3 years I haven't been actively using spoken English. But yesterday I took Madmonq before bed. And not only do I remember the whole dream I had, everything happened in English as well. Nothing like that happened to me in 5 years.